piči, vole. Vypni to. Já jsem to nedělal. Ten tam pičo, já už nasáte vodu bečkou, furt kam ty pičo? Po 20. Já, vole. 18. Tak stejně jsme byli za než 50. Ty vole. Je to dobrý, vole. Nevím, je těžko, já se svíčkou. Čau, díky. Ahoj. Tak jsme zase tady spolu, jako každou středu, jako každý pátek. Je tady váš Arnoš se svou. Ano. A už je to tady, už to jede, už se to roztáčí. Je to fajn. Jedu dál, stále s tebou, víme kam cesty vedou. Je to fajn, je to fajnový. Klíma den se nám dělá nálada, prostě skvělá. Je to fajn,